já jsem velice rád, že naše pozvání přijala sem k nám terapeutka Lenka Zvolánková. Dobré odpoledne přeju všem. Ahoj Lenko. Lenka je z východních Čech, z Hradce Králového, kde má svoji naturopatickou poradnu a věnuje se vlastně vyšetření kapky krve. Mimo jiné. Mimo jiné, ano, a připravila si krásné povídání na téma esenciální oleje pro děti a rodiče. Samozřejmě tak, jak předtím, pokud vás napadne nějaký dotaz, tak nám ho jenom napište pod video a jak bude Lenka končit, já sem jenom přijdu a předám dotazy a Lenka je zodpoví. Takže děkuju a děkuju za slovo. Ano, prosím. Tak ještě jednou dobré odpoledne vám všem. Jsem ráda tady na půdě Bevitu, protože, jak už tady dneska bylo hodněkrát řečeno, Bevit je pro mě nový svět, svět nových energií, ve kterém se mi dobře žije a chci v něm žít i dál. Je to svět prosperity, hojnosti, poctivosti, pravdivosti a takový svět je pro mě, prostě to je moje cesta. Abych krátce řekla něco o sobě, já jsem původním povoláním učitelka na prvním stupni základní školy, ale moje životní dráha se změnila ve chvíli, když mojí prostřední dceři Sáře v 9 letech diagnostikovali podle západní medicíny autoimunitní nevyléčitelné onemocnění a vlastně měla být dlouhodobě, neřeknu celoživotně léčena vysokými dávkami imunosupresiv. A já jako matka jsem v hloubi duše cítila, že to není cesta pro mě, že musí existovat nějaká jiná metoda jejího léčení a proto jsem pátrala, až jsem objevila naturopatii. Naturopatie je vlastně jeden z oborů přírodní medicíny, kdy nějakými objektivními způsoby měření na přístrojích zjišťujeme přítomnost takzvaných homotoxínů v těle, co jsou takové jedy z vnitřního nebo vnějšího prostředí a potom se snažíme vlastně nějakými detoxikačními postupy je z těla odstranit tak, aby to tělo obnovilo svůj přirozený obnovovací, uzdravovací potenciál. Takže těmi detoxikačními postupy naturopatickými jsme vlastně tu moji dceru vydetoxikovali a během 2 měsíců byla zase úplně zdravá. Letos jí bude 18 let a vesměs je úplně v té nejlepší kondici. Já jsem si potom na základě toho založila naturopatickou poradnu, jak už říkal Jirka, protože mě to nadchlo, velmi oslovilo. To bylo v roce 2013, kdy ještě tady Bevit úplně neexistoval a s ním jsem začala potom spolupracovat v roce 2016, téměř vlastně od začátku firmy, existence firmy. Ve své praxi používám kromě esenciálních olejů, jednodruhových i směsí, i výrobky z té řady Bevit Home, hlavně tkáňové soli a frekvenčně informační preparáty. Potom používám také zelené potraviny, chlorelu spirulínu, potom používám zastudené lisované oleje, hlavně ty, které mají vysoký obsah omega-3 mastných kyselin, a potom i práftejny, hlavně pro jejich vlastně takovou tu vyživovací schopnost vyživit buňky a tkáně. Dnes jsem si pro vás připravila takové povídání na téma esenciální oleje pro děti a rodiče. Které má takové 2 části. První bude taková spíše metafyzická, která půjde trošku víc do hloubky, a ta druhá potom je
taková praktičtější rady pro praktický život. Žijeme v době, která je vesměs pro nás taková převratná, svět se nám mění před očima, odcházejí staré energie, přicházejí nové. Všichni jsme byli dětmi, nebo jimi ještě jsme, a víceméně jsme všichni vyrůstali v energiích, které příliš nepodporovaly takový ten přirozený vývoj člověka. Tady na tom prvním obrázku jsem připravila takové rodičovské hlášky, když si je přečtete, tak možná v sobě zaznamenáte, že něco takového jste také slýchali nebo možná ještě používáte i pro vlastní děti. Jsou to vlastně energie, které jsou založeny víceméně na energiích nějakého strachu, manipulace. Jsou to energie, které v těch rodových liniích byly předávány z generace na generaci po staletí, kde vlastně převládala taková ta náboženská, politická manipulace. Tak, tento obrázek je taky taková typická výchovná situace. Tady bych se asi zastavila chvíli u toho slova poslouchat. To je takové to slovo, taková ta mantra, která je pro ty staré energie typická, kdy vlastně od mala jsme byli učeni poslouchat maminku, tatínka, poslouchat pana učitele, paní učitelku, poslouchat pana doktora. A z takto poslušného dítěte potom vyroste poslušný dospělý, který je vlastně zvyklý poslouchat svého šéfa, své nadřízené, vládní činitele, úředníky a tak dále. Já mám velmi ráda jednoho indického mystika, mistra Osha, který vlastně říká jeden takový citát. Neposlušnost je základem svobody, jenom ti poslušní zůstanou otroky. No a do třetice ještě taková další zaklínadla z těch starých energií, jenom pro připomínku. Vidíte, že když si přečtete tyto věty, tak tam převládají taková ta slova jako nutím tě k tomu, nerozumíš něčemu, budeš muset poslouchat, jen počkej a tak dál. Tak, ale jde to i jinak, protože způsob, jak s dítětem mluvíš, je způsob, jakým bude ono jednou mluvit samo k sobě. Tak v dalších obrázcích jsou takové citáty, které jsem se vypůjčila ze serveru Svoboda učení nebo nevýchova.cz a při jejich čtení možná vnitřně pocítíte nějaké chvění nebo nějaký neklid. Je to něco třeba, co nás znepokojuje a co potřebujeme ve svém životě dostat do nějaké rovnováhy. A proto zároveň tady mám i doporučené bavit směsi, které nám vlastně pomohou tu vnitřní rovnováhu v sobě nastolit. Takže první. Problém není to, že děti se nechovají k dospělým s respektem. Problém je to, že se dospělí nechovají s respektem dětem. Nerespekt je naučené chování. To, že nerespektujeme děti, tak to především vychází z toho, že nerespektujeme sami sebe. Tady se můžeme podpořit esenciální směsí self-love, což je vlastně sebeláska. Je to směs, která nás vlastně povede k takovému sebepřijetí, abychom se dokázali přijmout se všemi svými myšlenkami, se všemi svými energiemi. Tak zároveň i třeba směs confidence, což je sebedůvěra, která nás asi může podpořit v tom, abychom si více věřili, a když si budeme věřit my jako rodiče, tak si potom budou věřit i naši děti. No a integrity, což je vlastně celistvost, dokázat propojit v sobě všechno to, co
ten lidský život a ta lidská osobnost obsahuje. Existuje-li něco, co chcete změnit u svého dítěte, zamyslete se nejprve, zda to není něco, co byste měli změnit u sebe. To, že chceme vlastně něco ve svém životě, to, že nám vlastně to naše okolí odráží sebe, tak ty děti jsou tím zrcadlem, takovým naším přímým a většinou nám odráží to, co my jako děti jsme v dětství prožívali. Taková ta dětská zranění, která jsme do dnešní doby vlastně, která nás limitují v našem chování, v naší existenci. Každý z nás zažil v dětství třeba odmítnutí nebo opuštění, nějakou kritiku nebo nějaké ponížení. A s těmito energiemi potom jako dospělí ty nás vlastně omezují. Takže ta směs Inner Child nám vlastně pomůže tím, že ty esenciální oleje vlastně pronikají do těch nejmenších částí mozku, protože mají velmi malé molekuly, tak nám pomůže vlastně vyčistit tyto podvědomé programy, které nás mohou omezovat. Zrovna tak i taková ta nádherná směs já jsem, která nás vlastně vede do hloubky našeho sebepoznání až za obsah mysli, kde se nachází naše opravdová podstata jako vědomí. No a směs meditace, už tady o ní byla řeč, je vlastně směs, která nám skrze takovéto sklidnění pomůže se dostat až do naší vlastní hloubky. Chcete-li, aby vaše děti přinášely světu originální nápady, musíte je nechat následovat jejich vlastní vášně, nikoli ty vaše. Někteří rodiče mají vlastně takovou tu touhu, aby jejich děti naplnili jejich nesplněný potenciál. A je to o tom, že je potřeba nechat těm dětem jejich vlastní tvořivost, jejich vlastní potenciál rozvinout. Dětem i rodičům tady může pomoci směs kreativity, aby i to dítě, i ten rodič mohl vlastně jít svojí vlastní cestou a rozvinout to, co v něm je tvořivého. Potom směs freedom, což je svoboda, aby se vlastně oba dva dokázali ponechat svoje vlastní směřování, svoji svobodu. No a pokud to jejich souznění není úplně ideální, tak směs jsou happy together, to znamená být šťastní spolu, jim v tom může pomoci. Pokud manipulujete, používáte donucování a šikanujete své děti, nebudete mít nad nimi žádnou moc. Pokud jste jim vzorem skromnosti, něhy a jdete příkladem, nebudete žádnou moc nad nimi potřebovat uplatnit. Pokud někdo potřebuje mít moc nad kýmkoliv jiným, ať je to dospělý nebo dítě, zase je to samozřejmě známka nějaké jeho nedospělosti. Takže opět bych tady mohla doporučit směs self-love, sebeláska ve smyslu vlastně sebepřijetí ve své celistvosti. Humility, což znamená pokora. Pokora vlastně ve smyslu, že tady není jenom ta energie toho ega, zdravého i nezdravého, ale je tady daleko vyšší a hlubší energie, která nás všechny přesahuje a když jsme schopni se na ně napojit, tak se dostaneme ještě k většímu sebepoznání a potom s pokorou dokážeme vlastně přijímat všechny životní výzvy. No a směs prayer, což znamená modlitba, ve smyslu, ne ve smyslu, milý Bože, tady máš moje požadavky za prvé, za druhé, za třetí a splň mi je, ale ve smyslu, drahý Bože, veď moje myšlenky do mé vlastní hloubky, abych dokázal pochopit sám sebe
a na základě toho potom se v životě rozhodovat a podle toho žít. Tak, teď jeden slovenský. Mě treba velmi vychovávat, je treba pekně žít a dieťa sa pridá. Tak, děti se samozřejmě nejlépe učí tím, že jim jdeme příkladem, a abychom vlastně věděli, co těm dětem chceme předávat svým vlastním příkladem, tak můžeme použít esenciální směs clarity, což je jasnost, abychom si ujasnili svoji vlastní cestu. Směs Winner jako vítěz ne nad ostatními, ale je to takové to vítězství v sebedůvěře nad sebou samým, kdy reagujeme na výzvy a překonáváme nějaké svoje limity a omezení. Potom láska jako takový nejhlubší životní princip a energie vlastně vesmíru. No a life jako život na vlně změn životního rytmu a přijetí. Můžeme sami sebe vnímat ne jako učitele, ale jako zahradníky. Zahradník rostliny neroste, snaží se poskytnout jim vše, co si myslí, že k růstu potřebují, a oni rostou sami. Když zasadíme semínko do země, tak nepotřebujeme, abychom nad ním stáli a říkali mu: teď vystrč klíčky, teď udělej stonek, teď udělej lístečky, květy nebo plody. Stejně tak je to i s člověkem, s dětmi. Když se dítě narodí, je to vlastně hotová osobnost a potřebuje jenom motivaci ke svému životu, potřebuje ochranu, aby se vlastně vyvíjelo tak, jako ono samo potřebuje. Takže směs motivation, můžeme mu nabídnout i vlastně víru, směs fight, aby si věřilo, a inspiration, inspirace pro jeho vlastní život. Dospělí učí děti o životě, zatímco děti učí dospělé žít. Tak to je obrovsky pravdivé, protože když můžete pozorovat hrající si děti, tak oni jsou vlastně totálně v té hře, totálně v té přítomnosti. Neřeší ani přítomnost, neřeší ani budoucnost, ani minulost a dokáží si užít přítomnost vlastně s veškerým svým potenciálem. Tak směs now jako přítomnost můžeme použít, abychom se tam vlastně dokázali ukotvit, protože vlastně ta přítomnost to je jediný stav, který není iluzorní, který existuje. Směs kuráž, což je odvaha, zase děti jsou odvážné, dokáží jít za svoje strachy. Takže tím můžeme podpořit i sami sebe jako dospělí podle jejich vzoru. No a kreativity, zase rozvinout tu jedinečnost, která je v každém člověku. Tak vztek a vzdor jsou často jen převlečená bolest. To, že dítě prožívá bolest, tak to je vlastně známka jeho obrovské přirozenosti. V těch starých energiích, tam jsme určitě zaznamenali jako děti takové to nebreč, nebo si asi jako ne dobrá holčička nebo chlapeček, když brečíš. To jsou překonané vzorce a je potřeba vlastně uznat to dítě v jeho sebehodnotě, aby dokázalo věřit tomu, že i když se vzteká a vzdoruje, že i přesto vlastně je to tak správně. Směs yes, to je vlastně jakoby to ano. Ano, dávám ano tvé bolesti. Balance, tak to je směs, která vlastně pomůže, aby se ty energie dostaly ze zpátky do harmonie. Tady to je podobný obrázek, říct neplakej dítěti, které právě prožívá
bolest je stejné, jako mu říct nekrváci, když se právě řízlo. Tam zase můžeme použít směs compassion, což je soucit. Vlastně soucitně se trvávat s tím dítětem a jenom uznávat tu jeho bolest. Nechat ho to prožít, protože pokud se dítěti neumožní prožít ta jeho momentální bolest, tak se to potom za čas samozřejmě může projevit jako nějaký fyzický problém. Směs communication, vykomunikovat posléze tu situaci tak, aby došlo k pochopení jak jedné, tak druhé strany. No a ta komunikace by měla jít přes srdce, proto ta směs HELP H, která vlastně otevírá srdce a jde do hloubky pochopení. Tak, když dítě umí pokročilou matematiku, mluví 3 jazyky nebo dostává samé jedničky, ale nezvládá své emoce, řešení konfliktů či stres, pak na ničem z těch prvních 3 věcí ve skutečnosti nezáleží. Víte, že naše společnost je plná vzdělaných lidí s několika tituly, ale když se těch lidí zeptáte, tak někdy možná vám řeknou, že stejně nejsou šťastní i přes svoje vysoké vzdělání, že žijí život, který je nenaplňuje. Protože to podstatné je vlastně to pochopení sebe sama, svých vnitřních životních proudů a to, že budeme nutit děti do znalostí, tak to není úplně to prvotní, co oni na své cestě životem potřebují. Takže směsi antis, tady mám ještě antistres, ale teď se to jmenuje antis, který dokáže vlastně takový ten stres uvolnit, jít do stavu uvolněnosti, až eliminovat vyčerpání a tak dále. Směs peace, která dokáže sklidnit a v tom míru se potom lépe člověk kontaktuje se svojí hlubší podstatou. No a balance na vyrovnání emocí. Tak tady u toho se úplně nechci zastavovat. To jsem sem dala vlastně jenom jakoby takovou motivaci pro vás, který byste chtěli si vlastně jít do větších hloubek, kdy doktor David Hawkins vlastně udělal takovou tu škálu jednotlivých těch emočních nebo stavů vědomí. Je to na internetu k dohledání s názvem Neulpívat cesta odevzdání. On vlastně kalibroval takové ty jednotlivé stavy od těch nejnižších, které vlastně vyvolávají v lidech ten pocit obětí svého života, takže tu nejnižší kalibraci, jako je zahambenost, stud, pocity viny, apatie, smutku, já se vrátím takhle, strachu, touhy, hněvu, hrdosti, pýchy, až k té odvaze. Člověk, který už v životě vlastně se vyvibruje na úroveň 200, což je odvaha, tak tam už vlastně přichází z té role oběti, z těch starých energií do role, kdy si začíná uvědomovat zodpovědnost za svůj vlastní život a začíná si ho sám tvořit, takže se může posunovat potom přes nějaký pocit neutrality, ochoty, přes přijetí sebe sama, svého života, přes rozum, láska, až do takových těch vysokých vibrací, jako je radost a mír. Tak a ještě tady máme lidé, které děsí představa, že by se děti učily jen to, co by sami chtěli a kdyby chtěli, nepochopili. Základní psychologický fakt, že všichni lidé bez ohledu na věk si pamatují pouze věci, které jsou pro ně důležité, věci, které potřebují a chtějí vědět a zapomenou zbytek. Je to vlastně o té přirozenosti učení.
tak, jak je dnes nastaven školní systém, tak je to o tom, že děti se učí ve stejnou dobu všechno to stejné, i když k tomu třeba ještě vývojově ani nedospěli. Takže v tom novém systému určitě to školství se přetransformuje tak, aby to vedlo k tomu přirozenému lidskému vývoji, k takovému tomu unschoolingu, který už samozřejmě taky je rozjetý. Abychom se do těch energií dokázali dostat, tak olej Freedom je takový hodně osvobozující, kde vlastně takovou tu tíhu těch starých přesvědčení lépe dokážeme zahodit, nechat za sebou. No a potom směsi no a yes, tak to jsou směsi, které vlastně vymezují hranice, co si do svého života pustíme a co už si do svého života nepustíme, tak abychom se cítili dobře. No a tady z té první části ještě takový poslední obrázek, dost asi typický pro dnešní dobu. Nenechte se nemocným systémem přesvědčit, že máte nemocné dítě. Abychom se dokázali tady v tom přesvědčení ukotvit, tak můžeme použít směs kuráž, odvaha, abychom měli odvahu se vlastně rozhodnout, takže resolution jako naše rozhodnutí. No a power jako mít sílu v tom rozhodnutí vytrvat i dál. Tak a pak tady mám ještě krátce takovou tu druhou část, která je ryze praktická. Čerpala jsem zde z knihy Valerie N. Warwood Vněvá lékárna, která ve své tlusté knize dává velké množství doporučení pro život ve všech oblastech. Tak, co se týká úplně malých miminek, novorozenců, tak ty vesměs pro svůj život a zdravý vývoj žádné esenciální oleje nepotřebují. Jenom pokud by maminka měla pocit, že potřebují nějaké pročištění vzduchu, nebo že potřebují se trošku uklidnit ke spaní, tak může použít 1 kapku esenciálního oleje levandule do difuzéru nebo heřmánku, to je na to spinkání. Potom takové ty dětské koliky nebo zvracení u těch miminek, tak tam se dá použít fenikl nebo kopr, na oprozeniny levandule nebo heřmánek, ale samozřejmě vzhledem k tomu dětskému tělíčku je potřeba tyto esence ředit. Doporučené ředění podle N. Warwood je 1 kapka do 15 ml, ideálně mandlového oleje. Ten mandlový olej je pro ta malá miminka úplně ideální. Co se týká kojenců do toho 1 roku, tak tady autorka doporučuje takový hezký masážní olejček, heřmánek, levandule a geranium po 1 kapce do 30 ml mandlového oleje. Ten se dá použít jednak na masírování toho miminka, kde se vlastně propojuje maminka s tím děťátkem. Také se dá velmi dobře použít na ekzémy, na prořezávání zoubků, posiluje organismus a zároveň i uklidňuje. Pokud by u tohohle malého miminka už se vyskytl třeba nějaký kašel nebo rýma, tak taková synergická směs, která mu může ulevit, je z tea tree, eukalyptu a levandule. A z této směsi 1-2 kapičky do difuzéru a tím vlastně podpoříme to miminko, aby ho to netrápilo. Potom u těch větších dětí od 1 roku, kdy už váží tak kolem těch 10 kg a víc, tak se mohou začít používat synergické směsi. Bevit u těch dětí ty směsi nejčastěji doporučuji používat na plosku nohy, na chodidlo, eventuálně děti intuitivně někdy požadují třeba i do dlaní nebo i na zátylek aplikovat ten olej, eventuálně také do difuzéru. Děti mají i oblíbenou takovou tu inhalační tyčinku, stačí 1 kapička esenciálního oleje a k inhalaci.
Tak, co se týká budování imunity, tak tady doporučuji nějaké vybrané směsi pro děti. 33 je taková oblíbená směs, kde je vlastně hodně těch esenciálních olejů a každá je na něco, takže na podporu imunity ideální. Coldet, víme všichni, je směs, která podporuje vlastně takovou tu průběžnou celkovou detoxikaci skrze střevo. Miracle odkyseluje. Bodyguard jako ochrana a podpora imunity, třeba v té době, když už dítě začíná chodit do kolektivu. Bread na dýchání, na podporu vlastně okysličování organismu. Tak to je směs na podporu imunity, kterou doporučuji spíše v případě, pokud by tam už byla nějaká větší zátěž a ta imunita snížená chronicky. No a jako podporu před elektrosmogem, tak směs ESMO. Tak jako psychickou pohodu tam vlastně úplně není rozdíl mezi dětmi a dospělými, jenom jsem tady uvedla takové směsi, které ty děti si často intuitivně sami vybírají. Takže I am happy, balance. Balance mám zkušenost, že se velmi dobře používá i třeba v dětských třídách, ve družinách, v kolektivech, ve školce a tak dál, do difuzéru, kde ty děti se tak jakoby sklidní emočně, nemají potřebu spolu soutěžit, nemají potřebu spolu vlastně nějakým způsobem bojovat, vede je to do harmonie. Peace jako klid a mír a pokud by tam byl nějakým způsobem narušený spánek, tak i baby sleep do difuzéru nebo zase někde na tělo. Pro ty větší školáky, aby jim to třeba lépe šlo při učení, tak můžeme použít learning nebo memory. Co se týká první pomoci, tak tady máme zase několik dalších úžasných směsí. Bifuel, což je vlastně podpora při teplotě, při horečce. Mám z praxe vyzkoušeno, že stačí opravdu jenom 1 kapka na plosku nohy a teplota klesne tam, kde vlastně jakoby inteligentně nejvíc ta směs pomáhá. Pokud tuto směs nemáme, tak úplně stejně ke snížení horečky na ideální stupeň může pomoci i třeba i obyčejná, nebo ne obyčejná, ale máta, nebo i Protect. Protect tady mám uváděný, už to tady taky dneska bylo řečeno, jako prostředek na takové ty zánětlivé stavy, kde bychom jinak normálně běžně doporučili antibiotika syntetická. Nopa proti bolesti, jakékoliv bolesti, ona ta nopa má i protizánětlivou složku, takže tam ve své synergii působí v těch obou věcech. NASE, to je vlastně směs, která se používá pro žaludeční nevolnost, i pro zvracení. Přiznám se, nemám ji úplně vyzkoušenou, ale možná, že někdo ji využije. NoCon, tak to je směs, která se používá při takových těch úporných zácpách. To se dá samozřejmě kombinovat ještě s jinými dalšími produkty. DR, tak to je na ten opačný extrém, což jsou průjmová onemocnění. A Gold-First, tak to je z té řady Gold přímo na kůži. Při nějakých řezných ranách nebo při nějakém opaření nebo tam, kde i ta rána krvácí, ta levandule obsahuje hodně levandule, ta levandule vlastně to nádherně eliminuje tu poškozenou kůži. Tak, pokud už se tam vyskytne nějaká taková jakoby závažnější nerovnováha, tak tady jsou i pro ty děti samozřejmě další směsi, aby ideálně to tělo se dostalo do pohody bez nějakého syntetického zatížení. Takže ALG, což jsou alergie, antihistaminikum. Já jenom ze zkušenosti řeknu, že na tyto alergie, takové ty jarní, ještě doporučuji
z té řady Bevit Home TS 8 a FI 13 do vody a ve spojení se směsí ALG velmi dobře zafungují. AST, astma a par proti parazitům. Hebaut, tak to je směs na autismus, epilepsie, hypot, to je vlastně na sníženou funkci štítné žlázy, MIG na migrény, Protect B na boreliózu, potom premenstruační syndrom, olej, směs MUN a pokud tam je nějaká závislost v tom organismu, tak stop ADD. Já to takhle jenom rychle projíždím z hlediska času. Co se týká péče o pokožku, tak celá ta řada Bevit Gold je vlastně výborná pro péči i o dětskou pokožku. Zase jsem vybrala tady Gold Baby, který v nějakém tom nosném oleji velmi dobře působí na dětskou kůži. Gold First, Gold Hair, což je vlastně na opary, a Gold Lips na suché rty. Tyto oba esenciální oleje se vlastně prodávají s takovou tou kuličkou, kde si můžeme ty rty hned ošetřit. Gold Nova, to jsou bradavice, působí vlastně jako antivirotikum proti papilomavirům na kůži. Gold Sun B po opalování i na spálenou pokožku, zase samozřejmě dobré ředit v nějakém nosném oleji. Gold A, tak to je na aknózní pleť. Gold Balanced Oily na takovou tu mastnou pubertální pleť. Gold Deo jako deodorant a to na FU je na plíseň na nechtech nebo mezi prsty. No, děti mají i velmi oblíbené esenciální oleje jednodruhové. Tady jsem zase vypsala takové ty nejoblíbenější. Víte, že teď je akce až se slevou 50% tento víkend, takže můžete využít, co mají děti rádi. Včetně i takových nádherných olejů, jako je heřmánek a neroli. Tak, ještě jenom pro připomenutí, že vlastně takové ty životní atributy, kterými nejsou strach, není manipulace, není vlastně nic takového, ale radost, pohoda, štěstí, smích, klid a láska, bych vlastně chtěla ještě podpořit tím, že vám doporučím nádherné směsi, jako je Love a Joy. Love, energie vesmíru, Joy, vlastně smích. Jsou to vysoké energie, které nám vlastně do života patří. No a rozloučila bych se s vámi tady nějakými kontakty na sebe, pokud byste potřebovali, zároveň vlastně i v té podpoře, co se týká Bevitu, tak každé úterý od 6 do 8 hodin jsem na telefonu. Můžete klást mi otázky. Výborně. Leni, přišla tady, mám tady dotaz na tebe, otázku vlastně. Hned to bude. Jaký esenciální olej byste doporučila při zahájení detoxikace těla? Takže já vždycky, když ke mně přijde nějaký klient a udělám mu takovéto měření, jak už tady Jirka říkal, mám tam nějaké speciální přístroje, jako je Darkfield mikroskop, potom tam mám ještě nějaké biorezonanční přístroje, tak vždycky zjišťuju, že to první, co ten organismus potřebuje, ať přijde preventivně nebo už nějak chronicky zatížený, tak je vyčistit střevo a odkyselit se. Takže já vždycky takové ty bestsellery, jako je Coldet a Miracle, doporučuji na té cestě jako první. Víme všichni, že ve střevech máme 80% imunity, jo? Takže obnovit ten mikrobiom, vyčistit to střevo. No a Miracle, odkyselit buňky, vlastně, aby se nám všechny ty procesy v těle obnovili, protože ten samouzdravovací potenciál těla, ten je vlastně nesmírně silný a my se vlastně dokážeme ze všeho uzdravit sami. Vím, že jak jsme se spolu bavili, tak ty dokonce někdy dokážeš zachytit na té kapce krve ten účinek těch esenciálních olejů vlastně téměř okamžitý. Mohla bys tady tu zkušenost říci? Ano, já jsem měla i prezentaci v Huckwaldech, kdy jsem přímo tady ukázala jako obrázek
Jde to, ty esenciální oleje opravdu působí velmi, velmi rychle. Mám takovou zkušenost, že přišel klient, který vlastně chtěl podstoupit nějakou detoxikaci, tak já jsem mu udělala odběr z kapky krve. Viděla jsem, že má vlastně krvinky, které vykazují jakby překyselení toho organismu. Na té krvince se to pozná tak, že ty krvinky jsou vlastně slepené, tvoří takové zhluky nebo řetízky. Ten organismus potřebuje vlastně nějak posílit, hlavně co se týká antioxidantů, aby ta krvinka vlastně si posílila svoji membránu. A ty krvinky se udržely samostatně. Nejsilnějším antioxidantem, co se týká esenciálních olejů, tak je hřebíček. Tak já jsem tomu pánovi nechala inhalovat 20 minut hřebíček v difuzéru a po těch 20 minutách jsem mu zase odebrala kapku krve a pod mikroskopem už bylo nádherně vidět, jak ty jednotlivé krvinky, které předtím byly v těch řetízcích nebo v těch zhlukách, tak se začínají od sebe oddělovat. Jo, takže ta krvinka vlastně musí být samostatně, aby dokázala celou svou plochou nabrat kyslík, živiny, okysličit buňku. A tam, kde je přítomnost kyslíku a živin, tak ta buňka se nikdy vlastně nemůže zvrtnout v nějakou patologickou buňku a tam v tomhle případě je vlastně to zdraví zaručeno, dá se říct. Jak reaguje potom takový klient, když vidí, že během 20 minut je tam ta změna? Reaguje velmi dobře, protože tahle metoda, když vlastně na vlastní oči vidíte, co ve vás je v tom organismu, tak je to velmi motivující a ty klienti velmi rádi vlastně chodí do těch detoxikací, do těch očist a vůbec ještě z výrobky Bevit, které mají tu obrovskou hloubku vlastně jít až do těch prvotních příčin nemocí, vyčistit veškerou tu psychiku, ty emoční programy, tak v tom celém komplexu je to úplně geniální. Super, super. Takže děkuji moc, Lenko, za tvoje sdílení tady. Děkuji, já taky děkuji.